Velmi vtipné. Tak co teď? Mám tě políbit? Políbek by se mi líbil, to jo. Omlouvám se! Promiň, promiň. Já nechtěl jsem tě vylekat, já... Ne. Zadrž, přestaň. Teda ty máš páru, princezno. Tak už dost, nebo se vážně naštvu. Nechoď blíž, nebo... Prosím. O, páni, dovol mi se představit. Já jsem princ Navín.